Krásné úterní ráno, vážení přátelé, vážení chcimíři, všichni dobří rodáci. Moc vás všechny vítám u vašich pravidelných ranních komentovaných zpráv. Přátelé, pevně věřím, že jste se vyspali do růžova a že půjdeme společnými silami budovat lepší republiku, poněvadž je to třeba jako sůl. Tak ta nejlepší zpráva, ta už byla včera při živém vysílání, a protože jsem včera měl dva živé vstupy a ještě jsem dodělával nějakou práci, tak se omlouvám, že nebyly už potom komentované večerní zprávy, ale řekli jsme si všechno podstatné a to nejdůležitější je, že mě vidíte na kanále doktora Vajíčka i na kanále doktora Vajíčka 2. Já se teďkon promyslím, co s tím udělám, protože samozřejmě nechci zahodit vniveč tu vaši obrovskou snahu a vaši obrovskou zásluhu na tom, že to takto dopadlo, a uděláme to tak nějak, aby ten druhý kanál byl třeba více o historii a to, co vás zajímá a podobně. A samozřejmě, že platí to, co jsem říkal, ty peníze, které ode mě XTV nechtěla, tak jsem se s nimi dohodl, že je daruji v rámci charitativní činnosti, tak jak to dělám, a o tom, přátelé, rozhodnete vy, to znamená do komunity dám možnosti a ta, která to vyhraje, tak tento nebo ta nebo organizace, to bude záležet, tak to obdrží. Přátelé, jdeme na Německo, protože samozřejmě to, co se děje v Německu, a naše média tak jako okrajově hovoří o tom, že jsou teda jako zablokované dálnice a že je zablokovaný strážní Rozvadov a podobně, Volmava. Ale realita je úplně někde jinde. Tady totiž je přesně to, že oni tady takhle naservírují, jako nějací zemědělci někde mají nějakou demošku a vlastně v podstatě jako o nic nejde a to ne. Realita je úplně jiná. Já jsem moc rád za všechny kanály, které to vysílají, některé v přímém přenosu, a člověk si o tom může udělat obrázek, jako když bylo 3000 traktorů v Berlíně, tak to tam asi vypadalo jako v 45., když tam přijeli Sověti. Ne, to samozřejmě zjednodušuji a zlehčuji, ale je to přece boží, takhle to má vypadat. Tam nejsou zdaleka jenom zemědělci, přidávají se k ním i normální dopravci, přidávají se k ním obyčejní lidé, dělají jim svačiny, nesou jim pití, to je prostě boží, čaje, kávu a tak, a přidávají se k ním řetězce, protože tady prostě jde o to, že je určitá míra, kterou jsme všichni schopni ještě unést, když je to něco za něco. To znamená, teď se uskromníme, protože je to potřeba, a pak za to něco dostaneme. Já myslím, že všichni si tady vzpomínáme v 90. letech na utahování opasku a kolik lidí tomu uvěřilo. Jenomže dneska už lidi nejsou tak blbí. To znamená, že jestliže ze 7% DPH to skočí na 19%, no tak to samozřejmě je obrovská částka. A v tom celku to samozřejmě zaplatí vždycky ten obyčejný člověk, spotřebitel. A tentokrát, já si myslím, že ta vláda vůbec nečekala v Německu, že se k tomu připojí ty řetězce. Protože jste si mohli říct, no ty řetězec, ten může být rád, ale to není pravda, to je daň. Jo, to znamená, on o to musí navýšit to, co prodává, aby měl marži, že jo? Aby ji nechal alespoň zachovalou. To se nebavíme o ostatních věcech, které se na tom podílejí, na tom nárůstu. A samozřejmě, že ti zemědělci, kterým něco bylo slíbeno, a oni najednou koukali, že od 1. ledna je to všechno jinak, a teď začíná kancléř Scholz brzdit a říkat, ale ne, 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 to vy to jako mít budete a podobně, ne. Samozřejmě, že nebudou a nejsou blbí, takže jdou do toho natvrdo a takhle to má vypadat, protože ta paralýza, která má trvat až do 15.1., no tak samozřejmě to se vůbec nebavíme o nějaké 1 miliardě eur, to budou obrovské ztráty, které ve finále položí vládu kancléře Olafa Schulze a Scholze, pardon. A další je to, že když se podíváte na to složení té německé vlády, tak 2 z těch partají se nedostaly ani do zemských voleb.
No tak jako, jak potom chtějí v tomhletom uspět. To znamená, tam je velký předpoklad toho, že oni se vůbec do Bundestagu nedostanou. A já jsem moc rád za všechny informace od lidí, kteří mě sledujete z Německa a moc vás všechny pozdravuju a že mi to posíláte, posíláte mi ta videa a podobně, tu soudržnost a to je to podstatné totiž a vůbec nejpodstatnější, držet pospolu, protože v jednotě je síla a to nemůže žádný politik přehlížet a ono nic neroste do nebe, tak jak oni si pořád myslí, že na dně není, že jsou nějací vyvolení a tak dále, houby s octem. Ten politik musí pochopit, že on je zaměstnancem lidí, ne v obráceně. A on se pořád ten politik tváří, čím dál tím více bobtná a nažírá a myslí si, že nad něj není. No ale pak je ten prudký pár dolů a to zažije Německo. Já se vsadím 100%, že v Německu budou předčasné parlamentní volby. O tom jsem bytostně přesvědčený. No a my jsme na Německo velmi vázání, takže by mohly ty volby také být u nás. U nás je tam ten článek toho Jurečky, že jo, který jako odstoupím, neodstoupím a tak dále. Podívejte se, KDU ČSL je dneska reálně na 2,5%. Já si troufám tvrdit, že i mimo parlamentní strany, jako je KSČM, jako je sociální demokracie nebo socdem teďkon, bych to nekomolil, jako je Šlachta a Spol, tak ty mají daleko více procent než KDU ČSL, proto se drží zuby nechty spolu a jestli jako Jurečka představuje předsedu strany, tak to je úplně absurdní. Předsedou je přece Pětr Fialovič, protože jeho velký sen se splnil, tak jako byl pan Evropan v 90. letech a kamoš sudetoněmeckého Landsmannschaftu, tak teďkon samozřejmě on je šéf spolu. No a to už jsou tři partaje. A to samozřejmě se vyplatí. A jestli se k ním potom ještě jako připojí ta nově, prý to strana není, ale já věřím tomu, že tomu tak je. To znamená SRO, to je Kalouskovo nový projekt. No tak potom to bude veliká legrace tady tu věc sledovat. Už tak legrační, přátelé, není vývoj ekonomiky v České republice, protože znova to zopakuji, říkal jsem to tady xkrát a nemám problém s tím to říct si znovu, jestliže tady někdo předpovídal, že ten začátek roku bude lepší, tudíž ten kvartál zpátky, poslední čtvrtý kvartál, nebude tak velký propad hrubého domácího produktu, tak se samozřejmě šeredně spletl, protože je 0,8%. To je nejhorší výsledek z celé eurozóny. A to si vemte, že v Maďarsku dali daně některý úplně pryč a dotovali tam všechno možné a my jsme tady na ně plivali, jak oni zkrachují a jak inflace jich bude úplně bůhví kde a to dneska jsou na tom líp než my. Poláci, ty nemají DPH na potraviny. To tam teď změní až Donald Tusk, samozřejmě, že to je dlouhodobě neudržitelná záležitost a tak dále. Takže jako vidíme u těch okolních států, že jim ta ekonomika roste, ta čísla mají daleko pozitivnější, než máme my a u nás ta čísla, která by měla klesat, to znamená inflační, tak ty se drží a já jsem opravdu zvědavý, kolik ta inflace bude za prosinec, na to číslo čekám, to se vůbec nebavím o tom, jaká potom bude v lednu, když je tam nárůst energetiky a tak dále a teď se tady jako pořád plácají po ramenou, jak to všechno zvládají, je to perfektní, ale realitu přece všichni vidíme, že to je úplně jinak. Když člověk tady přijde v České republice, podívá se do těch regálů a samozřejmě někteří vtipně posíláte ty fotky 18-22, 80-41 a tak dále, no to je právě to navýšení DPH, že jo, to je prostě přesně tenhle ten problém, jo, to znamená, ono to sice jako mělo být snížení u těch potravin, to znamená, jo, je to z 15 na 12, no ale jako realita je taková, že ty potraviny zdražují a ještě jsou tam u toho takovýhle bizarní ceny, teď my je nemáme, ty halíře, že jo? Takže se to stejně zaokrouluje nahoru, ne? Tak jako to je úplně padlý na hlavu a myslí si tady, že jsme tady úplně všichni pitomí. Každopádně, přátelé, já vám přeju, ať máte krásný den, úspěšný den, těším se na kávu s Vojtěchem a že tady zase už to bude v takovém trošku normálu.
a dávejte na sebe všichni pozor. Brzy na viděnou.